Najděte obraz trojuhelníku APC v osové souměrnosti s osou O. Tak jak na to? Budete potřebovat pravítko s ryskou. Ta ryska bude vždycky na té ose, která je tam zadaná. A v podstatě budeme dělat něco podobného jako u středové souměrnosti. Tam jsme přehazovali body přes střed, přes bod S. Tady budeme přehazovat body přes tu osu na druhou stranu. Takže rysku dám na osu, pravítkem si dojedu do jednoho z těch vrcholů trojuhelníka, takže třeba nejdřív do toho C. A udělám zase pomocnou čáru přes tu osu na druhou stranu. Je to pomocná čára, takže to bude jenom čárkovaně. Ten se netlačíme na to. Musíte si dát pozor, aby jedna z těch čárek, co tady děláte, vám prošla přesně přes tu osu. My budeme potřebovat tady ten průsečík, ten bod, který mi tam vznikne. Tak, jakmile máte pomocnou čáru, tak vezmete kružítko a do toho průsečíku, tady do toho bodu, který vám tam vznikl, zapíchnete to kružítko, naměříte, jak daleko je ten bod C od osy a přeneseme ho na druhou stranu. Té pomocné čáry, stejně jako u středové souměrnosti. Když se trefím zrovna mezi ty dvě čárky, tak ty dvě čárky tam spojíme. Ať víme, kde nám tam přesně vznikl ten bod. A tady je obraz bodu C v osové souměrnosti. Takhle najdeme obrazy všech tří bodů, takže zase rysku na osu. Lepší je, když je tam delší část té rysky. Proto já jsem tady teď to pravítko uh, otáčela, protože kdybych si to nechala takhle a dělala jsem ten bod B, tak už tady mám hrozně krátkou část a ono je tam potom uh, snadno se udělá chyba v přesnosti, je to nepřesné. Takže otočím pravítko, abych měla další část té osy na té rysce. Připravím si to k tomu bodu, udělám pomocnou čáru, vezmu kružítko, zapíchnu, naměřím, jak daleko je B od osy, přehodím na druhou stranu. Ne, mi to zase vyšlo přesně mezi, nevadí. Tak, a ještě potřebujeme A, takže zase ryska na ose. Pořád musí být ryska srovnaná s tou zadanou osou. Pomocná čára z bodu A, přes osu na druhou stranu kružítkem zase naměřím, jak daleko mám ačko od osy. Přehodíme. Tak. A máme obraz bodu a s čárkou tak a zase, protože původně to byl trojuhelník ve výsledku musí být opět trojuhelník. Tak ty tři body, které mi tady vyšly spojíme. Tak. A teď kontrola pro vás. Když bych si to vzala a vystřihla to z toho papíru. A ten můj obrázek, co jsem tady narysovala, a přeložila ho podél té osy O, tak mi ty dva trojuhelníky budou na sebe úplně přesně lícovat, budou na sebe úplně přesně sedět. To je osová souměrnost. Já jsem tady nechystala ještě jeden příklad, takový je těžší. Tady vidíte, že mi ta osa jde skrz ten obrázek. Tak, první důležitá věc. Když ta osa prochází přímo nějakým bodem, tak ten bod je takzvaně samodružný. A to znamená, že už je to i sám sobě obraz. Už se nehledá žádný obraz toho bodu, jo? Bod B je zároveň B s čárkou, protože mi tam tudy přímo prošla osa. Tak, všechno ostatní funguje stejně. Budu přehazovat přes osu z jedné strany na druhou. A teď pozor, my ty pomocné čáry podle toho, kde ten bod je, budeme dělat na různé strany. Tady mám bod vpravo, to D je vpravo od té osy, takže já musím mít přes osu. Tak půjdu doleva s tou pomocnou čárou. Vždycky to musíte přehodit přes tu osu. Naměřím, jak daleko je to do D. Přehodím na druhou stranu. Tady mi vyšel D s čarou. Tak, a teď koukejte. A teď chci A, ale A mám vlevo od té osy, takže teď budu tu pomocnou čáru dělat směrem doprava. Pomocná čára přes osu zapíchnu do toho průsečíku, naměřím, jak daleko je Ačko od osy a přenesu na druhou stranu. A vidíte, že tady mi vyšel do prostřed toho tvaru. To vůbec nevadí. Tam totiž strašně záleží na tom, kam vám zadáme tu osu. Tak a ještě bod C. C je zase vpravo od osy, takže tu pomocnou čáru dělám přes osu směrem doleva. Tak zase zapíchnu, naměřím, jak daleko je C, přehodím na druhou stranu, mám C s čárkou. Tak a teď to zase spojíme. Má, měli jsme původně čtyři body A, B, C, D, byl to nějaký nepravidelný čtyřúhelník. A teď tady mám A s čárkou, B s čárkou, takže to spojím. Tu víc odtáhnu, abyste to tam potom viděli. Potom bez čárkou, se s čárkou spojíme. Se s čárkou, D s čárkou spojíme. A ještě nám zbývá D s čárkou a s čárkou. Tak, a teď koukejte, kontrola, že jste rýsovali správně, je tady původně. Ten můj původní čtyřuhelník, tenhle, ten, co tam byl, ten procházel, uh, jedna ta strana byla přes osu. A ten obraz se ho musí dotknout nebo s ním projít ve stejném bodě. Zase, ten bod je totiž samodružný, je na té ose, ten se nikam nesmí přenést, takže se mi protne ten nový tvar a ten původní tvar přesně v tom bodě na té ose. Jo, takže osová souměrnost.